Zahradili jsme biliony kilometrů. Jsme téměř na konci cesty. Uplynou léta a děti se budou učit, že jsme byli první, kteří se vydali do vesmíru hledat život na planetách Alfa Centauri. Procházím kolem fialového jezera, proudí mnou nová tekutina, sbírá mechanický květiny. Moje mysli dál než planety, dál než Alfa Centauri. Přemýšlím, co s mléčnou dráhou, domov důchodců je plný opotřebovaných androidů. Při každém pohybu mě chytá křeč. Mám chybu v kódu, moje DNA stárnu příliš rychle. Dostali jsme se od krychle ke kulatý přímce. Ohejbám prostor myslí, jsem Daniel Darko. Nevěř tomu, že jsem daleko, protože stojím přímo za tebou. Všechno v pořádku. To je neuvěřitelné. Myslíš vážně? Je to vzduchoprázdno. Ale to znamená, že jsme vyřízení. Další práci udělají roboti. Centrální automat. Konec zvýšeného přetížení. Normální režim. Připravte expediční raketu. Start. Plujeme jako bozy na skvělých plavidlech. Zdáčím se jak Buddha v prostoru. Levituju se s mečkou Levhartu. Hledám cestu do ráje skrz černou díru. Kde to jsem? Zmáčknu knoflík a mám nanostejk. Až mě uvidíš, jak kráčím po galaxii, nech mě bejt. Chci být sám, jen s prostorem a Bohem. Ty jsi tu navíc jak většina robotů. Mívám hlad až k večeru, když se setmí, vycházím ven mezi vlny kokotů. Jak Harrison Ford jim nudle u čínskýho pajzlu. Nastává doba replikantů. Jiné spojení už nemám. Všichni se mzete. Pozor, ta loď má ještě vyhlí. Budeme tedy čekat. Čemu tady máme roboty? Další práci udělají roboty. Už neví, co dělá. Poslouchej. Mechanická ruka mi podává spásu. Odečetlo mi to příliš kreditu. Operuju laserem, můj asistent je šimpanz, klonuju. Doktor Benway. Řídím se koridorem s lacinou vodkou. Držím v ruce jediný, co mi zbylo, mám tvou fotku. Slzy ve vzduchu prázdnu. Uvnitř prázdno, tma a sucho. Hled mi žene k dalším prostorům. Jsem král svojí samoty. Jsem král vlastního mlčení. Ticho mě obklopuje a dál nic není. Způsobuje útlum biochemických pochodů v živých organismech. Kde to máte? Vyvolává únavu a spázek. Jak dlouho to bude působit? To nikdo z nás neví. To snad nemyslíš vážně. Ale to znamená, že jsme vyřízení. Kde to máte? To nikdo z nás neví. Už neví, co dělá. Kde to máte? Jak dlouho to bude působit? Kde to máte? Jsi nemocný. Jsi jenom nemocný. Už neví, co dělá. Kde to máte? Pozor. Kde to máte? Já bych měl řešení. Centrální automat. Zpráva pro Zemi zaznamenána.